Dobrý den, přátelé! Je pondělí 23. prosince a zítra je štědrý den, což bude už 357. den roku. Ovšem, od dneška nám do konce roku zbývá jen 11 dnů, takže každý má spoustu času, aby udělal to, co si pro letošní rok přece vzal, i když pravda, toho času už moc nezbývá. Dnes mají svátek vlasty, kterým zajisté všichni přejeme vše nejlepší a podíváme se, co se k tomuto jménu váže. Ženské křestní jméno vlasta má slovanský původ. Základem jména je slovo vlast. Ve staročeštině mělo význam majetek, moc nebo vláda. Jméno vlasta se tak vykládá jako majetná, mocná nebo přímo panovnice. V novodobém výkladu se jméno vysvětluje jako patřící ke své vlasti, milující svou vlast. Je nutné zdůraznit, že Vlasta je mocným jménem. Vlasta je mocnou ženou, která dokáže skvěle obhospodařit svůj majetek a dokonale zabezpečit svoji rodinu, takže nás nemůže překvapit to, že nositelku jména Vlasta najdeme mimo jiné i v české mytologii. Všichni nepochybně víme, že Vlasta byla vůdkyně vzbouřených dívek v tzv. dívčí válce. Tady ještě dodám, že se u nás jedná o 24. nejoblíbenější jméno. A než monitor vypluje, tak si ještě připomeňme něco z historie. Roku 1466 byla na Jiřího spodě brat uvalena papežem Pavlem II. kladba současně byl prohlášen za kacíře a sesazen z trůnu. A v roce 1888 v důsledku záchvatu duševní poruchy si holandský malíř Vincent van Gogh odřezal kus levého ucha a dal ho prostitutce. Tak, a teď už odvážeme lana a monitor vyráží vstříc neklidným mediálním vodám. Dnešní monitor začneme článkem Olgy Safovalové. Proč Evropa viní Gazprom z prohlubující se energetické krize? A ne dobře Rusům tak, že si od nich nekoupíme plyn. Aspoň nám bude zima. Článek vyšel na VZRU a překlad přinesl zvědavec. Poprvé v historii Evropy přesáhla cena plynu 2150 dolarů za 1000 metrů krychlových. Evropa naznačuje a Ukrajina přímo obvinuje Gazprom, který údajně záměrně snižuje dodávky plynu přes Polsko a Ukrajinu do EU kvůli spuštění Nord Streamu 2. Nikdo však nevěnuje pozornost tomu, že pro evropské kupce nemá smysl nakupovat další objemy plynu právě teď. Podle údajů z obchodování na londýnské burze ICE cena plynu v Evropě poprvé v historii překročila 2150 dolarů za 1000 metrů krychlových a stanovila tak další historický rekord. Nárůst cen za tento jediný den činil 27 Spekulanti zvyšují ceny v souvislosti se zprávou, že Gazprom pozastavil tranzit plynu do Německa prostřednictvím plynovodu Jamal Evropa. Kromě toho proběhly aukce na rezervaci kapacity v polské části plynovodu Jamal Evropa a dodatečné kapacity v ukrajinském potrubí na leden 2022. Gazprom si v polské části rezervoval kapacitu pouze 19,3 milionů kubíků denně na místo navrhovaných 89 milionů kubíků denně. A Gazprom odmítl nabídku ukrajinského provozovatele na čerpání dalších 15 milionů kubíků. Samozřejmě denně. Šéf ukrajinského operátora GTS Serhiy Makohon Nedokázal přejít odmítnutí Gazpromu zvýšit transit přes Ukrajinu a obvinil jej z vydírání Evropy plynem, aby Evropu přinutil co nejdříve certifikovat Nord Stream 2. Vysoký představitel Evropské unie pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku Joseph Borrell na svém blogu předešlého dne rovněž uvedl, že mnozí se domnívají, že ruské odmítnutí zvýšit vývoz do Evropy nebo naplnit skladovací zařízení vlastněná Gazpromem je prostředkem nátlaku na EU, aby zajistila, že Nord Stream 2 bude licencován. Zhoršující se energetická krize samozřejmě nutí hledat vyníka venku. Pro Kyjev nemůže být vyníkem nic jiného než Rusko a Gazprom. Evropa na podzim také naznačila, že by mohla zahájit proti Gazpromu antimonopolní vyšetřování. Kreml k pozastavení plynovodu Jamal Evropa uvedl, že se jedná o běžnou obchodní situaci. O jakou situaci se jedná? Ti, kdo přesouvají pozornost na Gazprom, zapomínají zdůraznit, že na druhé straně plynovodu jsou vždy kupci plynu. A pokud nechtějí odebírat palivo za tak vysokou cenu, pak ho Gazprom nemá kam čerpat, řekl Igor Juškov, odborník z Finanční univerzity při ruské vládě a Národního fondu energetické bezpečnosti. Je si jistý, že Gazprom má problémy s prodejem plynu a proto musí pravidelně pozastavovat plynovod Jamal Evropa, jako například toto úterý. Jedná se o 24-hodinovou odstávku. Začátkem podzimu se podobné situace vyskytovaly také a spekulanti rovněž tlačili ceny vzhůru. Společnost Gazprom plní všechny své závazky vyplývající z dlouhodobých smluv. To potvrdila Evropská komise i samotný provozovatel ukrajinského plynovodu. Prostřednictvím čtyř plynovodů je Evropanům dodáváno tolik plynu, kolik je stanoveno ve smlouvách. Gazprom naplňuje své vlastní plynovody Nord Stream a Turkish Stream na maximum, což je logické. Ukrajinský plynovod přepravuje 109 milionů metrů krychlových denně, tedy 40 miliard metrů krychlových v ročně, jak požaduje transitní smlouva. Polsko však ještě v roce 2020 odmítalo podepsat s Gazpromem smlouvu o transitu Jamal Evropa. Varšava nabízí svou kapacitu v aukcích, kde Gazprom není povinen rezervovat vůbec nic. Takové aukce vymysleli Evropané a Poláci se rozhodli naštvat Gazprom a doběhnout Evropskou komisi. Varšava nyní sklízí ovoce. Gazprom využívá plynovodu Jamal Evropa k vyrovnání nabídky a poptávky. To znamená, že hlavním faktorem, který určuje, kolik Gazprom čerpá plynovodem Jamal Evropa, je objem evropské poptávky. Žádná poptávka v Evropě neznamená žádný objem tranzitu, vysvětluje Juškov. To znamená, že denní tranzitní zastávky na trase Jamal Evropa ukazují, že v ostatních plynovodech byl dostatek kapacity k uspokojení poptávky evropských odběratelů za předpokladu, že by Gazprom měl transitní smlouvu s Polskem, ale neměl by s Ukrajinou vyrovnávací potrubí, by bylo ukrajinské GTS a polský úsek Jamal Evropa by byl naplněn na mnohem větší kapacitu. Zde se však ukázalo, že ukrajinští politici jsou strategicky mazanější než ti polští. Rusko, ač politický nepřítel, s ním přesto podepsalo transitní smlouvu. Skutečnost, že si Gazprom na leden rezervoval malou kapacitu na plynovodu Jamal Evropa a odmítl další kapacitu na ukrajinském plynovodu, naznačuje očekávanou nízkou poptávku po plynu Gazpromu ze strany Evropanů. Dalším bodem je, že v takto turbulentní situaci je velmi obtížné předpovědět poptávku po dalších objemech plynu z Evropy, a to i na leden. Proto Gazprom zvolil strategii co nejmenší rezervace kapacity v dlouhodobém horizontu. Aukce kapacity se konají neustále, existují aukce na rok dopředu. Na čtvrtletí a na měsíc dopředu, které Gazprom rezervuje s velkou opatrností. Protože existují aukce na týden dopředu a aukce na následující den, kde Gazprom může získat potřebné kapacity, pokud to bude vyžadovat poptávka evropských odběratelů? Lednové aukce tedy neznamenají konec. Evropané budou mít možnost objednávat a Gazprom bude mít možnost tyto dodatečné objemy dodávat. V tomto ohledu je prohlášení Makohona, šéfa ukrajinského provozovatele GTS. Že odmítnutí rezervace dostatečné kapacity znamená neochotu Gazpromu uspokojit poptávku v EU jednostrané. Neupřesňuje, zda se jedná o požadavek Evropanů. Problémem je, že Evropané sami od Gazpromu další plyn nekupují. Proč tomu tak je? Protože i pro Evropany, kteří jsou bohatší než Ukrajinci, je plyn při nejmenším od září tohoto roku příliš drahý. Během této doby byly do ceny plynu na evropských burzách započítána spekulativní prémie. Od začátku prosince, kdy evropský kontinent zasáhla skutečná zima, se již tak vysoké ceny plynu ještě zvýšily. A 2150 dolarů za tisíc kubíků v úterý je již cena tak vysoká, že zcela zabíjí poptávku. Evropané nechtěli kupovat plyn, když stál 800 až 1000 dolarů za 1000 kubíků, a to jsou podzimní ceny. Některé průmyslové podniky, jako například výrobci hnojiv, prostě ukončili činnost, protože i při těchto cenách byl provoz pro ně nerentabilní. Ti, kteří mají dlouhodobé smlouvy s Gazpromem, to mají mnohem jednodušší, protože smlouvy mají cenový vzorec. V kontraktech je cena plynu výrazně nižší než spotové, to jest burzovní ceny. A průměrná cena může nyní činit až 550 dolarů za tisíc kubíků. Přestože Gazprom na žádost samotných Evropanů zvýšil podíl spotové ceny ve většině svých smluv při výpočtu smluvní ceny plynu. Zachováním dosavadního kurzu ropy by mohli získat ještě více. V každém případě je 550 dolarů za tisíc kubíků podstatně méně než 800 až 1000 dolarů, které se v poslední době objevují na místě. O současných 2150 dolarech nemůže být ani řeč. Je však důležité si uvědomit, že pokud bude evropský kupující chtít více plynu, než je smluvně stanoveno, bude muset zaplatit i cenu mimo smlouvu. Sami Evropané nechtějí na podzim a v zimě platit tržní cenu, která se tvoří na evropském spotovém trhu. A je to pochopitelné. Z toho vyplývá nižší poptávka evropských spotřebitelů po ruském plynu nad rámec smluvních dohod. Na druhou stranu Evropané aktivně vyprazňují své vlastní podzemní zásobníky. Podle Juškova není Gazprom připraven prodávat nekonečné množství plynu za netržní ceny. A jako komerční, nikoli filantropická společnost je to také pochopitelné. A konečně tvrzení Makohona a dalších milovníků, v uvozovkách milovníků Gazpromu, že příčinou evropské energetické krize je nedostatečné zásobování Evropy plynem ze strany ruské společnosti, jsou zavádějící a manipulativní. Povaha energetické krize v Evropě je zcela odlišná. Proč se v Evropě zvýšily ceny plynu? Protože větrné elektrárny vyráběly méně energie a snažili se je nahradit plynem. Vlastní produkce plynu v Evropě klesla a stále klesá, zatímco americký LNG téměř celý putuje do Asie, kde jsou ceny ještě vyšší, připomíná Igor Juškov. Jinými slovy, poptávka se zvýšila, Protože příroda nespolupracovala a americká nabídka se snížila kvůli konkurenci s azijskými prémiovými trhy. Dalším důležitým bodem je, že Evropa se v rámci svého ekologického programu příliš rychle začala zbavovat rezervního paliva uhlí. A uhlí sloužilo jako náhrada za nedostatek plynu. Evropské energetické společnosti se již k uhlí vracejí a spoléhají na ně a dokonce i na ropu, aby mohli svítit. Pokud by se jaderné energie vzdali i Evropané a ti mají takové plány, byla by situace ještě katastrofálnější. V těchto mrazivých dnech se energetická krize opět prohlubuje kvůli častému bezvětří. A další faktor, který se k tomu přidal, je pokles výroby elektřiny z jaderné energie. Například kapacita větrných elektráren v Německu v úterý klesla na 2277 MW, což je nejméně od 16. listopadu. Před týdnem, 13. prosince, klesl podíl výroby elektřiny z větrných elektráren na celkové výrobě elektřiny v Evropě. Na 10,1 z 15,6 o týden dříve. Minulý týden francouzská společnost Electricité de France oznámila, že kvůli neplánovaným pracím odstavila čtyři reaktory. Úbytek výroby elektřiny z větrných a jaderných elektráren nutí Evropu více spoléhat na plyn, uhlí a dokonce i ropu. Evropská unie se tak musí spoléhat na to, že chladné počasí u nich obvykle netrvá dlouho a za pár dní bude počasí mírnější. Zdá se, že tento týden by mohlo být v Evropě z několika týdnů nejchladnější a poptávka poplynu největší. Opět se jedná pouze o předpověď, ale je to při nejmenším trend z minulého týdne. Řekl agentuře Blomberg William Henneberg, meteorolog společnosti Commodity Letter Group. Vážení čtenáři, v sérii nedávných sloupků jsem vás informoval, že došlo k masivní změně v přístupu Kremlu k západu, píše na svých stránkách Paul Gray Roberts. Dnešní titulek, tak jak jej přinesly první zprávy, zní: Washington je zaslepený svou arogancí. Jak jsem již několik let předpovídal, mírná reakce Kremlu na bezdůvodné provokace USA a NATO přesvědčila Washington, že Rusko není třeba brát vážně. Řekl jsem, že výsledkem by bylo, že Spojené státy zajdou příliš daleko a že Rusko bude muset silně zakročit. To se nyní stalo. Kreml říká nebo jinak. Tohle od zbytečných amerických a evropských médií neuslyšíte. V dnešní době jsou takzvaní ruští experti v uvozovkách ruští experti jen rusofóbové sbírající granty z vojensko-bezpečnostního komplexu. David Johnson, který denně publikuje seznam akademických a žurnalistických článků o americko-ruských záležitostech, není ochoten narušit falešný pocit bezpečí svých kolegů tím, že zahrneme články. Máme tedy situaci naprosté západní ignorance reality, jakou byla kubánská raketová krize. Možná si vzpomínáte, že jsem hlásil, že před třemi lety Putin odhalil mimořádné strategické a konvenční zbraňové systémy, které Rusko zavádělo do výroby a rozmysťovalo. Spojené státy nemají s těmito systémy žádnou schodu a žádné protiklady. Také jsem uvedl, že agresivita Washingtonu vůči Rusku a Číně svedla tyto dvě země dohromady. Viděli jsme to před několika dny když čínský prezident Xi Jinping plně podpořil ruský požadavek na bezpečnost a popsal čínsko-ruské vztahy jako vyšší než aliance. Jinými slovy, Washington dlouho ztracený ve své aroganci se nyní ocitá mezi kamenem a tvrdým místem. Citoval jsem strohé podmínky, kterými náměstek ruského ministra zahraničí Ryabkov oznámil ruské ultimátum. Nyní Dmitry Kiseliov dodává, Rusko učinilo nabídku spojeným státům, kterou nelze odmítnout. Okamžik pravdy nadešel. Pokud má Washington v uších vosk nebo si myslí, že Rusko blafuje, okamžik pravdy dopadne na nepřipravený Washington. A jdeme dál. Jindřich kulhavý, pravý prostor a hoří má panenko, tomu se musí zabránit. Je s podivem, jak systematicky postupuje Evropská unie a její přitakávači v ideologickém boji schovaným pod názvem Green Deal. Máme tu staronový poznatek, dle kterého pálení dřeva způsobuje rakovinu. Tentokrát o tom rozhodnula řecká studie zabývající se krby a kamny na dřevo. Vynechme skutečnost, že zrovna středomořské Řecko si natopení v kamnech zase tak moc nepotrpí, protože i v zimě je v něm v celku příjemně. Dělat tedy podobnou studii právě tam je v celku úsměvné a prezentovat ji v severských státech přímo drzostí. Snaha uhasit vše, co může hořet a nechat tím vznikat CO2, tedy s výjimkou tryskových motorů používaných v letadlech přepravujících politiky na jejich důležitých zahraničních cestách, už začíná být ukázkou schizofrenie. Nově prezentovaná studie řeckých nevím čeho, ukazuje na zvýšené riziko vzniku rakoviny tam, kde se topí dřevem. Toto přírodní palivo používá lidstvo od chvíle, kdy zjistilo, že oheň poskytuje teplo a navíc se na něm dá cokoliv upéct či uvařit. Provází nás tedy tisíce let a schopnost zapálit dřevo nás možná kdysi oddělila od zbytku živočišné říše a dala nám vůcovskou roli. Pokrok zastavit nelze. Takže se spálení dřeva časem stala místo nutnosti spíše určitá radost a tradice, tedy alespoň v zemích, kde se zdrojem tepla používaného k topení a vaření staly plyn či elektřina. Tím se mnohonásobně snížila spotřeba otopového dřeva, byť se k němu někteří kvůli cenám energie a plynu začali vracet. A právě zde možná hledejme důvod, proč na nás byla vytažena řecká studie, kterou budou následovat další? Představte si tu drzost euroobčanů, kterou by návrat k topení dřevem znamenalo. Přestože nové kotle a krbové vložky již umí snížit množství vypouštěného CO2, chce nám je Evropská komise zakázat. To by tak bylo, aby si někdo dovolil topit dřívím sezbíraným zadarmo v lese, když si může vařit a topit díky drahé elektřině, na které mohou její producenti a distributoři platící předražené a nesmyslné emisní povolenky slušně vydělávat. Kde pak holoto? Nic takového. Zakážeme vám ruský plyn a uran, ruskou a arabskou ropu, nepovolíme Porschem vynalezený syntetický benzín, prostě budete užívat naši elektřinu. Kde ji vezmeme, když do konce roku v Německu vypneme několik elektráren na uhlí a jádro, to ještě nevíme. Ale nebudete si dělat, co chcete. Že na to nemáte, no a co? A to tu máme další trumf. O tom, že Evropská komise, jak lze jen ten název instituce nenávidět, chce rozhodovat o tom, který dům lze prodat či pronajímat, už jsme informováni byli. K rozdělení budou sloužit jakési štítky určující energetickou náročnost jednotlivých budov. Ty existují už nyní, jen jsou si k ničemu. Absolutní většina starších domů mezi energeticky ekonomické stavby nepatří. U některých je zateplení možné, u jiných jde o naprostou devastaci její historické a kulturní ceny. Představte si, jak se kvůli nesmyslům vznikajícím v hlavách ekofašistů v EU bourá staré město, centrum Říma, Benátek, de facto všech velkých či starobilých měst. Bez ohledu na to jde-li o jich či sever Evropy. Ve většině těchto domů jsou kamna a krby součástí interiéru. Byť nemusí být používány, to jen mimochodem. Olepovat stávající kulturní památky polystyrenem či vlastnit krásný starší dům a nemít možnost jej prodat je zásahem do vlastnických práv a opět to vede k určité diktatuře. Platí to ale i pro domy mnohem mladší. Ona totiž každá etapa lidské existence vytváří vlastní kulturu, která se předává dále. A když ji nebudeme respektovat, ztratíme vztah k historii, k vlastní minulosti a ke kráse, kterou nechali vznikat naši předci. Jistě můžeme zapochybovat o nádheře podnikatelského romantismu, tedy o některých vilách z konce minulého tisíciletí, ale i to bude jednou součástí vzpomínek na současnou epochu. Dá se pochopit snaha stavět nové budovy tak, aby byly energeticky soběstačné, pokud je to technologicky možné, a není tak drahé, že jejich vnitřní prostory nikdo nezaplatí, je to v pořádku. Dokážeme-li vyrábět solární opláštění, které neschoří, dát na střechu větrníky, které hlukem neznemožní užití, to vše při zachování maximální bezpečnosti, proč ne? Ale chtít změnit historii, zamrazit obchod s nemovitostmi spojenými s ní, či lidem přikazovat, že si musí olepit dům něčím, co není zrovna eko, je ukázkou fanatismu. Ale vraťme se ještě k pálení dřeva. Nejvíce CO2 se uvolňuje při velkých požárech. Vypalování pralesů, záměrné zakládání požárů v Řecku, Kalifornii i jinde, kterého jsme každoročně svědky a k čemu ekoaktivisté při vytváření strachu používají drony, je ukázkou demagogie politiků, hrajících si na naše city právě v oblastech, kde se to děje, by musel mít rakovinu každý druhý. Pokud nemá, je celá studie zase fake. Rakovinu způsobují různé druhy příčin. Pálení dřeva v krbu či kamnech to při pohledu do historie zrovna nebude. Tato nemoc, šířící se především v moderní civilizaci, je důsledkem používání některých materiálů, hnojiv, potravin a životního stylu. Lidé kdysi umírali na kde co, ale na rakovinu nikoli. Nebo možná ano, ale rozhodně ne tolik jako nyní, navíc, když momentálně její věnována pozornost oproti chřipkám mnohem menší. To i přesto, že bez kamen na dřevo by život ve středověku výrazně zaostával za tehdejší realitou. Řecká studie tak je další hrou na city a vypouštěním strachu. Evropská komise je združením bláznů vládnoucích těm, ze kterých jsou děláni totální idioti. Pokud netušíte, o koho jde, tak jsme to my všichni. Jen ne každý je s tím smířený. Je nejvyšší čas Evropskou unii rozpustit. A když máme na krku Vánoce, tak si k ním něco dáme. Co říkáte? Třeba Josefa Vohnouta a jeho článek všichni zemřete a nepřejeme veselé Vánoce. Když panika opadává, tak na mediální tribunu vždy vyskočí nějaký čiperný orátor ověnčený mnoha záživými tituly, v čele kterých vévodí expert a začne nás ujišťovat, že přijdou miliony mrtvých a nakažených. Začne slovy malovat truchlivý obraz hromady dětských mrtvolek, kašlajících koťátek a ujišťuje, že jediná cesta je ta nebo ona činnost, která jen s chodou okolností zvýší zisk firmy, co ho platí. Milion nakažených denně Když jsme u těch mluvících hlav, už jsem poměrně dlouho neviděl rostomilou tvář soudruha Flégra, který se stal symbolem tupého idiotismu a etalonem očkovacích zoufalců asi se již pomátl definitivně a je trochu trapné ho ukazovat. Zřejmě mu kocour řekl něco nepěkného nebo ho při samohaně sekl drápkem. Jako kocour flégra, ne naopak. I když kdo ví. Ne, že by mi nějak zásadně chyběl, ale ty jeho pověstné mrazáky už by chtěli vylepšit. Soudruzi z Británistánu ho ve svém apokalyptickém blouznění překonávají. Tuhle soudružka Hopkinsová, hlavní zdravotnická poradkyně britské vlády, říkala, že podle jejich výpočtů může Británie mít milion nakažených denně. Uznejte, uznejte, že vedle toho ty mrazáky vypadají dost uboze. Milion denně to je vánoční apokalypsa se vším všudy, co? Jak vědecky je to spočteno? Svět a zejména lidé se přece vždy chovají přesně podle tabulek, takže předvídat budoucnost podle modelů v Excelu je v pohodě a nikdy nedochází k nějakým přehmatům. Poplašená soudružka si překvapivě s ohledem na britský vzdělávací systém uvědomuje, že varianta Omikron je nebezpečností na úrovni slabší rýmy a tak musí zvětšit čísla, aby kolaps a rozklad nemocnic vypadal alespoň trochu věrohodně. Prý i velmi malá proporce rozloží tamnější zdravotní systém. Pominuli fakt, že britský zdravotní systém je sám o sobě symbolem rozkladu, tak bych si dovolil odhadnout, že jediným lékem bude pátá dávka, protože umírají děti a zvířátka v zoo. Tomu scénáři odpovídá použitý slovník. Omikron není nebezpečný, ale je super nebezpečný. Další mutace bude ultra super nebezpečná, další mega super, mega ultra super a tak dále a tak dále. V Británii se očkuje co tři měsíce. Ve Francii zkrátili limit platnosti očkovacího certifikátu na pět měsíců. Přesně se stalo to, před čím hloupí odpírači varovali, ale chytří tečkovači je neposlouchali. Vy, dezinformátoři, jste tak hloupí. Včeličkáři s povýšeným úsměvem říkají, že nešlehnout si tečku je prostě hloupé, protože to je jediná šance, jak se dostat zpět k normálnímu životu. Že to je naprostá a neochvějná pravda, to potvrdili v Nizozemí, kde mají očkovaných hodně přes 80% a výsledek rovnou vše pozavírali. Inu tečka v praxi. Když jsou odpůrci vakcinace vydáváni za hlupáky, co jsou potom včeličkáři opakující si mantru, že očkování je návrat k normálu? Nikde to k normálu nevedlo, ale to nevadí, včeličkáři prostě věří. Neboť to říkali experti, a nemocnice přetékají pacienty. Pamatujete si na německou historku, jak se nějaký vrah zranitelných vplížil do covidové nemocnice a natočil na video důkazy, že je prázdná, navzdory alarmujícím zprávám v oficiálních médiích? Nebo ta naše vtipná polní nemocnice? keci o přeplněných nemocnicích, ale stále vedou v žebříčku parád očkovacích manter jako hlavní důvod, protože si můžeme sami přečíst, jak se takový dojem vytváří nebo svědectví o tom, že jipky byly plné vždy. Když konspirátoři mluvili o tom, že je pitomost očkovat na virus, co mutuje, či v průběhu epidemie, byli překřičeni argumenty, aby byli zodpovědní. Nějak jsem nepochopil, co je zodpovědného na tom zničit si zdraví pro kšeft pár vyvolených. Pořád se nabízí myšlenka, zda to není tak, že pátá vlna či bůh ví kolikátá je důsledek očkování, kdy lidé ztrácí přirozenou imunitu a onemocnění z kdejaké banality. Pořád si kladu kacířské otázky, kde je chřipka a proč jsou čísla vyšší, než byla bez očkování. Proč platí vztah čím více očkování, tím více covidu? Spíš to napovídá tomu, že s imunitou lidí není něco v pořádku. Mám opravdu plnou důvěru v lidi, co mi radí, jak si proti nakažení počínat, až se z té dřiny sami nakazí. Jenom dezinformátoři mohou tvrdit takové ohavnosti, že když neochrání ani sebe samotné, jak mohou radit ostatním? Jsou to přece experti, protože to říkali v televizi. Faš idiot smejkal v akci. Jedním takovým předním expertem je soudruh Smejkal, jehož slova o vakcíně Johnson Johnson, která brání páté vlně, je dostatečně známa. No a teď se, nevím proč, ukázalo, že vychvalovaná jednorázová vakcína je tak trochu na nic a pátá vlna je tady. Všichni se mají přeočkovávat. Volejte, Sláva, třikrát Sláva. Zvláštní je, jak ho příslušníci Jehlové sekty obhajují. Zcela zjevný fakt, že jde o faš idiota a jeho omily jsou častější než ani svítání, zdůvodňují tím, že přece nemohl vědět, jak se situace vyvine. Že je logické a správné, že se pokouší něco dělat a občas se u toho splete. Zvláštní je, že dezinformátoři, kteří jsou úplně tupí a ničemu nerozumí, věděli, a on odborník velkého jména ne. Všichni hlupáci věřící v dezinformace věděli, že očkovat na mutující virus je k ničemu, že to jednou tečkou neskončí. Lze to doložit například na očkování proti chřipce. Nabízí se i myšlenka, že když nemůžu vědět, jak se situace vyvine, tak to lidem na rovinu řeknu. Co zkusí třeba, máme tu očkování, snad to pomůže. A ne tvrdit, je to tečka a kdo to popírá, je hlupák. Už z toho mi vychází, že nejde o omyl, ale záměrnou lež. Propagátor očkování onemocněl covidem. Za to se noviny hemží zprávami o tom, jak odpůrci očkování umírají na covid. V diskuzích mají ti ušlechtilejší z nás zcela nepokrytou radost, že hloupí odpírači umírají. Ponechme stranou, zda je to vůbec pravda, nebo obvyklé bláboli zoufalých politrůků. Je zvláštní, že ani objektivní, ani vyvážená média, jak se s oblibou titulují, nepřinesou třeba příběh u bohosti Petra Jandy, který horoval za očkování v domnění, že být loajální k režimu je zase v módě. Nevím, proč ze včeličkáři nepoužívají svou obvyklou posměšnou mantru o poslouchání názoru jakého nekňuby. Když očkování doporučuje, tak je to v pořádku. Rozumět nemusí ničemu. Jak zpívával Karel Kryl? Náš cíl se skvěl, jsi proti, tak si lempl. Janda si za své servilní posluhování režimu vysloužil sladkou odměnu. Pro nezájem ze strany fanoušků musel zrušit koncertní turné. Prý to je kvůli opatření. A nakonec to nejzábavnější dostal covid. Ne, že bych někomu přál nemoc, nejsem čeličkář, ale tady karma zapracovala rychle. Jen nechápu, proč média s takovou radostí neinformovala například titulkem Podporovatel očkování dostal covid. A třeba uvnitř nenajdeme slova jako Kdybych se neočkoval, tak se mi to nestalo. Roušku nosím jako debil, a výsledek je, že mě to málem zabilo. To je tak péťo, když nemyslíš vlastní hlavou. Cože? Už i novinky na straně dezinformací. Ale to psal jen bulvární nedůvěřhodný plátek a jistě přehání, protože je naprosto na slunce jasnější že opatření zcela zjevně fungují, i když nikdo neříká k čemu a jak fungují. To, že samotní propagátoři opatření vědí, že se jedná o hloupost, je vidět na aferce, které se jako vlnobití ve sklenici vody provlnila mediálním prostorem. Koalice spolu jednala a jaká hrůza, vybodli se na roušky. Doufám jen, že budou stejně zásadoví, a budou se v semknutém šiku navzájem vyzývat k rezignaci. Ptáte se správně? Ano, musím potvrdit, že i nejzodpovědnější soudruh válek neměl roušku. Myslíte si, že kdyby tihle akceptovači ambiciozních výzev byli opravdu přesvědčení o nebezpečí covidu, že by seděli takto v klidu pohromadě? leč příživá diverze pokračovala dále a podlehl jí také server pro šíření covidové paniky novinky, který přinesl zprávu, že čísla klesají nezávisle na uzávěrách. Tedy to, co dezinformátoři tvrdili, není na čase klást otázky. Kdo za to všechno je odpovědný? Kdo zničil ekonomiku státu? Kdo je vítězem a pobírá zisky? Nemyslím tím jen pomahače, jako jsou pejmulové, maďaři, chlípkové, smejkalové a další podobní, ale skutečné vítěze. Je to mocná skupina kolem Evropské komise, která prosazuje biznis s emisními povolenkami a COVID je jen divadílko pro odvedení pozornosti. Jsou to korporace, banky? Ale to už by byla konspirace, že? trochu o konspiračních teoriích. Obecně konspirační teorie vnímám jako pozitivní věc, protože nutí člověka přemýšlet o tom, zda jsou věci takové, za které je mocní tohoto světa vydávají. Zoufalost oficiální propagandy a její notorická prolhanost vedou k tomu, že se lidé snaží získat jiné zdroje informací. Mimochodem, nikdo mi netvrďte, že něco jako oficiální stranická linie a propaganda neexistuje. Vidíte to každý den, kdy se ze všech věrohodných médií v uvozovkách věrohodných médií chrlí jen jedna pravda. Na spiknutí a jeho důsledcích je založena i naše křesťanská kultura, jak ukazuje třeba příběh o vyhnání záje. Eva nešla jen tak sama od sebe ke stromu koštnout zakázané ovoce, protože byla mecha zvědavá, ale musel tam být had, který k tomu ponoukl. Adam za nic nemůže, navedla ho jeho žena, protože nechtěl od Evy poslouchat, že je srabík, co se bojí kousnout do jabka, tak si dal taky. Hadí spiknutí nás vyhnalo z ráje. Úplně stejně to měli nebo mají bolševici. Bolševici zachránili stát a přivedli společnost k blahobytu, teda skoro, protože jim to kazili ti trockisté, kteří jejich výdobytky zaprodali západu. Najdou se i historiky, které to potvrzují, ať už je to spekulace o tom, jak sovětská elita investovala do akcí západních zbrojařských koncernů nebo mafie prodávající sovětské obilí jako obilí z Kanady či USA v 60. a 70. letech. Faktem zůstává, že člověk má tendenci si hrabat pod sebe. Lidé, kteří tohle odmítají, jsou ve skutečnosti velice vzácní. Cynikové dokonce tvrdí, že tu byli nebo jsou proto, že jim nikdo nenabídl jejich skutečnou cenu nebo se je nepokusil uplatit čím, po čem touží. Nicméně u COVIDu ty linie organizované činnosti jsou zcela zřejmé. Všimli jste si, jak efektivně z mediálního prostoru zmizeli odpůrci očkování? Jak najednou všechny státy jednají jako na povel? Říkáte si, ale to je dané jasným názorem podloženým vědou, protože státy jednají stejně. Považujete jednotné míry za rozumné a vědecké? Ano. Tak proč jejich prosazení trvalo značnou dobu? proč například jízda vpravo nebyla prosazena v Británii, přestože by bylo na rozumné jezdit stejně jako ve zbytku Evropy. Je to zřejmé, státy mají své lišící se zájmy a skupiny, které ty zájmy prosazují a politika je uzavírání kompromisů mezi nimi. Ale u covidu? Čáry má rifuk, A všichni jako napovel to stejné, Liší se to jen mírou iniciativnosti místních zmrdů. Když se pokusil vzdorovat Lukašenko, tak se z něj stal nepřítel číslo jedna a čelil pokusu o převrat. Nebo třeba mediální arcidábel Putin. Pořád mluví o tom, jak nebude nic povinného, žádné zákazy. Ale jeho vlastní úředníci nařizují pravý opak toho, co říká. Jak to, že se nebojí diktátorova trestu? Zvláštní, že? Kdo to teda organizuje? Obvykle v této souvislosti bývá použit argument: No tak mi teda řekněte, kdo to organizuje. Po logicky následující odpovědi, že to z opozice pěšáka nelze vědět, je celá záležitost uzavřena jako nesmysl. Pak tito moudří lidé jdou do nákupního centra. A přes jeho zjevnou organizovanost neví, kdo zařídil, aby regály byly plné, aby zboží bylo rozmístěno tak nebo onak, což jim nějak nepřekáží v nákupech. Není nutné znát organizátora, abychom poznali, že je něco organizováno. U COVIDu zjevně byly sladěny zájmy silných skupin a je v zásadě lhostejno, kdo je prvotním hybatelem celé akce. Klíčové je rozpoznat, že to není v našem zájmu. A zejména si klást otázky a vyžadovat na ně odpovědi. Nenechat se odbít, že tomu nerozumíte. Už jenom fakt vynucení tohoto komunikačního stylu, kdy zmrdi budou nuceni vysvětlovat, znamená oslabení jejich propagandy založené na strachu. Protože lež pod palbou věcních otázek nemá šanci obstát. Mírná ovce je vlku pochuti a svou svobodu získáte jen v boji. Tak co tu máme dál? Já nevím jak kdo, ale já Harryho Pottera nesleduji, protože mě to neoslovuje. Z mého pohledu jediné plus, které to má, je to, že to svého času přitáhlo děti a mládež ke čtení knih a donutilo, alespoň na chvíli, Odložit ty všemožné ohlupující elektronické hračky. A protože to nesleduji, tak nevím, nebo alespoň jsem nevěděl, až do přečtení článku, se kterým vás za okamžik seznámím, co je Fanferpál. Tak dávejte pozor. Představitelé dvou amerických soutěží ve Fanferpálu plánují změnit název oblíbeného sportu kouzelnického učně Harryho Pottera. Jedním z důvodů jsou vyjádření jeho autorky Rowlingové, která v minulosti uvedla, že pohlaví reálně existuje a nelze srovnávat transexuály s biologickými ženami. Na rozdíl od knižní verze hry, kde Potter a jeho přátelé v bradavické škole Čar a Kouzel létají na košťatech, běhají v pozemním fanfarpálu dva týmy po sedmi hráčích po hřišti. Stejně jako v literární předloze, je i zde úkolem trefit se camrálem do obručí, vyhnout se potloukům a lapit zlatonku, která vysí v ponožce z krátělců nestraného hráče. Týmy jsou smíšené, hrají tedy ženy i muži zároveň, na hřišti ale nesmí být víc než čtyři hráči stejného pohlaví. Sport je velmi populární po celém světě, hraje se i v Česku. Fanfarpál se nachází v přelomové chvíli. Můžeme pokračovat v dosavadním stavu a zůstat relativně malý, nebo můžeme udělat velké kroky a skutečně posunout tento sport do další fáze, uvedla v prohlášení Mary Kimbalová, výkonná ředitelky ligy US Gvitič, tedy USQ. Organizace v prohlášení, která vydala spolu s konkurenční sportovní asociací Major League Quidditch, tedy MLQ, poukázala i na postoje tvůrkyně fanfarpálu. Ligi doufají, že jim změna názvu pomůže se nadále distancovat od děl Rowlingové, která je v posledních letech stále častěji pod drobnohledem kvůli svým postojům vůči transgenderovým osobám, píše se v prohlášení. Rowlingová v červnu 2020 zveřejnila na Twitteru sérii příspěvků, které byly podle lidskoprávních aktivistů namířené proti transgenderovým osobám. V jednom tweetu sdílela a kritizovala článek, který o ženách hovořil jako o lidech, kteří menstruují. Jsem si jistá, že pro takové lidi existovalo nějaké označení, napovězte mi někdo, napsala 650-letá autorka. Po velké kritice publikovala obsáhlé vysvětlení svých názorů, ve kterém se mimo jiné svěřila, že v mládí čelila sexuálnímu a domácímu násilí. Znám a miluji trans lidi, ale vymazání pojmu pohlaví zbavuje mnohé z nich možnosti smysluplně diskutovat o svém životě, prohlásil. Esej Rowlingové nicméně vyvolala další kritiku. Čtyři autoři z její literární agentury reagovali tím, že z ní vystoupili a obvinili ji, že odmítá vydat prohlášení na podporu transgenderových osob. Anglický termín pro fanfárpál Gvidič. Navíc chrání ochranná známka studia Warner Bros., které převedlo knižní bestseller na filmové plátno. Představitelé USQ i MLQ uvedli, že nový název vyberou během několika měsíců. Tak tak, co k tomu dodat? Rowlingová je klasická feministka, ale současná krajině levicová móda je o kus dál. Zkrátka a dobře, Ti krajní levičáci jí prudce uhnuli doleva. Je zajímavé, že tyhle spory levicových feministek s ještě progresivnějšími levičáky jsou více než časté a radikální feministky jsou v nich považovány za konzervativní. Je to šílené, ale na druhou stranu aspoň feministky zažívají vlastní medicínu. A je zábavné sledovat, jak se požírají, jak se žerou navzájem. To je tak krásné a zábavné. Nikdo pro ně není dost radikální. Ovšem, kdyby se žrali výhradně navzájem, byla by to opravdu nádhera, jenže oni přitom bohužel stihnou pokousat i spoustu normálně uvažujících jedinců. Vyslovíš nahlas myšlenku nebo napíšeš text, který nesouhlasí s nějakou doktrínou a hned se od něj musíš distancovat a potvrdit přesvědčení, že doktrína je jediná správná cesta. K tomu musíš veřejně provést sebekritiku, nebo budeš dehonestován do 15. kolena, tvá práce bude tabu a udělá se vše, aby si jednou proždy takové bludy nemohl znovu prezentovat. Kde pak už jsem to jednom slyšel? Aha, už vím. Československo před rokem 89. Z toho vidíte, jak byla naše společnost pokroková a o kolik kroků byla napřed. A protože tu máme Vánoce, tak si nakonec dáme nekorektní féton, který se k Vánocům vztahuje. Někde jsem si přečetl, že Komerční banka vytáhla před Vánoci proti kaprům kvůli CO2, a její digitální vánoční kampaň se zaměřila na nešetrné chování lidí během svátků. Ta banka například radí, aby lidé při balení dárků používali recyklovatelný papír, noviny či látku. Dále nabádá ke střídmé zásobě jídla, vyrábění vlastních dekorací z přírodních materiálů, k podpoře lokálních dodavatelů či svícení led světýlky. Prostřednictvím influencerů na internetu šíří typy, jak být letos ekologičtější a nespotřebovávat tolik CO2. Mezi nimi září jako vzácný démant Instagramové video knižní influencerky Lucie Zelinkové, která navrhuje, abychom si letos na štědrý den odpustili kapra. Protože uhlíková stopa s chovem a lovem kaprů spojená je skutečným nebezpečím pro zeměkouli. Ta hloubavá myslitelka a zachránkyně planety v tom videu říká: A nechcete to letos zkusit jinak? Ať jsou pak ty Vánoce lehčí. Tvrdí, že v Česku se na Vánoce spotřebuje asi 18 000 tun kaprů, což odpovídá uhlíkové stopě o přibližně 32 000 tunách CO2. K tomu se přidává i jistá Hucová, samozřejmě taky influencerka, která se chytila těch lecvětýlek a nás nevzdělance informuje o tom, že změnou klasických žárovek za lecvětýlka ušetříte na jednom stromečku až 75% energie, což je o 20 kg CO v atmosféře méně. Kdyby se zapojil milion domácností, tak je to jako kdybychom spolu o Vánocích vysadili 30 tisíc nových stromů, říká ta myslitelka Hudcová. Jsem celý dojatý z těch těžkých starostí, které ty vzdělané děvuchy nosí na svých bedrech pod taktovkou bankéřů, kteří to také dělají naprosto nezištně. Komerční banka a světýlka. Podívejte se na jejich baráky. Taky si přitom vzpomenete na Potěmkinovi vesnice? A co vás může ještě napadnout? Pamatujete se na kluky Kočičí? Kdo a, kdo a kdo to je, co to kolem kdo si nedá pokoje? Všude strká fousy. A tihle dnešní, na rozdíl od těch rostomilých kluků Kočičích, nestrkají všude jen fousy, ti všude strkají své nechutné rypáky. Když jí a podobné vidím, tak mi řekněte, koho zajímá nějaká nána v drahých šatech s kondicionérem na duté hlavě a s mobilem v pazouře. Nechť si laskavě trhne nohou a zamete před vlastním prahem a naše Vánoce nechá na pokoji i s celou moralistickou komerčkou zádech. Řekněme si to na rovinu. Ta Zelinková a Hucová jsou mladé vypatlané blbky, a jak se tak na to člověk kouká, tak to vedení komerční banky na tom nebude o mnoho lépe. Kontrolní otázka. Kolik asi CO2 vyprodukuje ta masa klimatizací, které člověk vidí navěšené na jejich barácích? A ty hlupani necht nám laskavě sdělí, zda mají také přehled o tom, kolik CO2 stojí věčně nabíjení jejich věčně nažavených telefonů a laptopů. A to ještě nemluvím o tom, jakou uhlíkovou stopu tihle influenceři po sobě nechávají. Když jim nestačí všechny ty instáče a podobné vymoženosti a lítají letadly sdělovat světu svá moudra. Kapr a uhlíková stopa. Nejsou tihle cvoci zralí na doktora Chocholouška. Je zvláštní, kolik bláznů dneska pobíhá po svobodě, namísto toho, aby byli umístěni na uzavřeném oddělení. Už abych se probudil a byl zase v normálním světě. To je fakt strašný a ukrutně dlouhý sen. Právě jsem si vzpomněl na jeden vtip a tak to jim uzavřu. První rande. On se jí ptá. Co děláš? A ona na to. Že jsem youtuberka, blogerka a influencerka. A on se rozáří a říká. No to je skvělý, to si budeme dobře rozumět. Já taky umím hovno. A klidně si mě kritizujte. Myslím, že to už by pro dnešek stačilo. A nejen proto, že se čas vymezený monitoru za chvíli naplní, ale také proto, že bychom si už konečně mohli dát v tomto předvánočním čase a vůbec krátce před koncem roku od těch běžných starostí chvíli oraz, i když tím vůbec nechci říct, že bychom měli na vše zapomenout a rezignovat, neboť ti, kteří nám připravují budoucnost, zcela určitě nebudou přes vánoční svátky spát na Vavřínech, kojít se potěšením, jak se jim ten letošní rok zase podařilo zmáknout. Ale já věřím, že to po svátcích zase doženeme teď ještě předtím, než se s vámi rozloučím, vám všem, drazí posluchači Svobodného rádia, chci popřát krásné a klidné svátky, plné vzájemného porozumění a pohody. A abychom tu náladu tak trochu navodili, tak si k tomu na závěr v tomto duchu zahrajeme. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí Ivan Votava a příště zase. Naschledanou.